V cyklu Ticho zpívá jsme si právě vychutnali ticho po prohrané partii. A nyní již k dalšímu pravidelnému programu. Je zvykem, že naši hosté jsou opravdu výjimeční. A dnes tomu nebude jinak. Dalším dnešním hostem je pan Jiří Štveráček, tiskového mluvčího prezidenta České republiky Jiřího Ovčáčka. Dobrý večer. Pane tiskový mluvčí, z logických důvodů tady není Jiří Ovčáček, protože ten, jak nám je známo, teď čelí takovým různým útokům, docela podobným, jakým čelí sám prezident republiky. Vy jste tady proto, abyste nám trošičku objasnil z poněkud jiného úhlu celou tu záležitost ohledně těch vulgarit, jak bych to tak nazvala, abyste nám řekl, co zatím stojí, protože snad se proslýchá, že je zatím nějaká ekonomická vize, nějaký vyšší ekonomický cíl. Já bych byla ráda, abychom se to tady objasnili, abychom už se nevezli na té lidové vlně, abychom věděli, co je zatím skutečně, tak prosím. Děkuji za tu možnost to tady vysvětlit. Je to skutečně tak, jak říkáte, je zatím určitý ekonomický záměr, protože pan prezident je velmi dobrým ekonomem. Já můžu citovat, že jenom pražská kavárna si myslí, že hospodářství se zlepší nějakými kulturními, kvalitními žvásty. To opravdu ne. V podstatě jde o velmi rafinovaný tah, jak podpořit zahraniční obchod, jak podpořit obchod s Asií. Pan prezident s celým týmem studoval teorii asijského kýče, to je specifická kategorie a tam skutečně v tuto chvíli je největší poptávka, úplně gigantická poptávka. My jsme si třeba typovali a měli jsme takové průzkumné panely, takové dotazníkové panely, že třeba takový sádrový model Pražského hradu s těmi okýnky, z jednoho okýnka se v určitou chvíli v nečekaný okamžik, který se nedá dopředu odhadnout, najednou vykloní jakoby malý prezident a řekne třeba kurva. Samozřejmě japonsky nebo čínsky. No to se musí strašně divit. To znamená, se vykloní a řekne třeba japaj. A navíc on jenom připomíná Konfucia. No, to je opravdu hezky. Já teď poprosím Lemuru Lepou o malý hudební předěl, který je speciálně pro vás. Lemuro? Děkuji, tak to bylo pro vás i pro pana Ovčáčka, pane Štveráčku. A teď tedy nám řekněte, je tedy možnost požadovat o tom, že pan prezident jel již do Číny s tím, že tam bude sledovat ten trh, zjišťovat, co tam chybí a co tedy máte v úmyslu pustit na čínský trh, vy teď tady? Právě ta teorie toho asijského kýče spočívá na tom, že se tam musí objevovat, prostě pro ně není humor jinak, než když je tam nějaké opravdu sprosté slovo. Nebo nějaká fekálie, nebo něco takového, prostě to tam musí zaznít. Takže právě proto se ukázalo, že pokud třeba naši výrobci budou dodávat, anebo naopak se bude dovážet sem, tyto produkty, další produkty, je třeba takový kýčovitý, takové samolepky, které jsou možné s těmi sprostými výrazy nalepovat na různé portréty státníků, jakože ten státník to třeba říká, a to jde obrovským způsobem na odbyt, protože to třeba celé ve školství to hrozně jako kupujou žadstvo, lezou pak na židličky, tam to nalepujou. Je to opravdu velmi, jak se to funguje, ty trička z portréty s nápisy, ale i takový malý nafukovací prezidentci, kteří různě třeba něco, nebo s prominutím i takový malý prdící, víte, jak to dá a on tak jako prdne. Jako. To já jsem jednou viděla takové, promiňte, z toho Konfucia. My jsme měli u tety doma, to jsme milovali jako děvčata, takového jakoby kněze, takového divného faráře, nebo co to bylo, mnicha spíš tady. A to mu se takhle zatlačilo na hlavu a v tu chvíli mu vylezl penis. Z té kultury. Tak to je velmi inspirativní, možná i to by se dalo vyvážet nebo dovážet. Ale veliký,
Přesně, ano. Skutečně tyto produkty jdou úžasně na odbyt a co je zajímavé, podporuje to čínský design a lidská práva v Číně. Ano, máte tady už svoji znělku vlastně, dá se tak říct, Děkuji, stejně děkuji. jako na fotbale nebo na hokeji. Kdybyste se chtěla zeptat, jak to podporuje, ale to nebudeme zatím komentovat. To se chci právě zeptat, jak vy zajistíte, aby tyto výrobky vyráběli právě členové čínského dizentu? Řekla jste to sama, je to tak a zároveň toto určité středoevropské běžné komentování prezidentů pro čínský politický prostor znamená určité rozvolnění těch příliš tuhých vazeb, takže my tím vlastně šíříme demokracii zároveň. To se trošku zapomíná. Ale pak je tady i ta druhá stránka, ten turistický ruch. Ano. My jsme si uvědomili, že třeba pražský orloj, proč má být jako jenom jedna věc taková. Zase můžeme skutečně, a to je taky jeden plán, že by na hradě byla zřízena taková jako drobná pasáž tam na jednom nádvoří, kde by lidi se mohli dívat na jedno okno. A stejně jako u toho modelu, neočekávatelný okamžik, kdy se najednou otevřelo okno a zase by, a to se pan prezident tomu i zavázal, že by se vykloní a zase řekne nějaké takové hezké slovo. Takže to budeme mít už 2 orloje v podstatě v trase, nebo takové to, kde turisti se nahrnou v obrovském množství, čekají, pak se otevře okýnko a přijde teda něco takového. A co je teda dobré, že ta výroba těch kýčů v té Číně má jednu výhodu, že oni jsou všechny teda ty různé panenky a takové ty modely a takové to, všecko je to trošku skurvené. Takže s tím se počítá jako takový ideový panda celého toho a ekonomicky to naprosto funguje. Nikdo jiný na světě to tak skurveně nedovede. Já jsem tady, jestli to není pomluva, tak kdo jiný než vy byste mi to, když už tady pan Ovčáček ani pan prezident nemůže. Pane Čtveráčku, slyšela jsem něco o tom, že se v Číně připravuje přímo prezidentská kancelář výrobu kolekce panenek Pussy Riot. V závorce v edici skurvené panenky. A že to opravdu budou panenky, které mají podobu těch dívek z té skupiny, budou mít ty kukličky a budou moci být tetované těmi děvčátky, které budou vlastně, ano? Pokud vím, je to tak a už celá západní Evropa je nasmlouvaná obrovské množství dodávek. A máme nějak zajištěno, že bychom z toho měli do našeho národního rozpočtu nějaký? U nás budou centrální sklady. Dobře, takže já v tuto chvíli děkuji panu Jiříku Ovčáčkovi, Čtveráčkovi, mluvčímu pana Jiřího Ovčáčka, mluvčího prezidenta republiky Miloše Zemana. No a v tuto chvíli nás čeká jak jinak než hudební pozdrav čínským podnikatelům. Nora Lepá zaspívá variaci na verše Lao Tzu. Čínský moudrec vzpomíná jen na otce, zamýšlením špatně šla. Silejno na boce. Od té doby láce nevzpomíná na otce. Nosí pro jistotu brýle na nose i na boce. Posloucháte Radio Řechovka 250,30 FM, frustrovaný mastodont.